Zvuk batohu dopadajícího na linoleum se rozléhá chodbou. Kaja Mora sleduje, jak se její věci rozletí po podlaze. Sešity, propisky, láhev s vodou, která se kutálí, dokud nenarazí do zdi. Ani sebou necukne, nevykřikne. Nepodívá se na nohu, která jí kopla batoh z ramene. Ups, Rex Turner stojí 3 stopy od ní, po levici Mason, po pravici Leo. 18 let. O rok propadl. A nějak se z toho selhání stala autorita. Vládne zadní části Jefferson High jako svému osobnímu území. Místu, kam učitelé nikdy nechodí. Místu, kde platí jediné pravidlo, vyhrává ten, kdo udeří nejtvrději. Ale Rex se neomezuje jen na zadní trakt. Patří mu i chodby, jídelna, parkoviště. Každý prostor mezi hodinami, kde dohled slábne a studenti se mění v kořist. Kaja má záda opřená o zeď. Váhu lehce přesune, vyvážená na obou nohách. Očima sleduje všechny 3, aniž by pohnula hlavou. Ty jsi ta nová holka. Rex udělá krok blíž a rozdrtí propisku pod podrážkou. Plast praskne jako drobná kost. Přestoupila jsi minulý týden. Sedíš v zadní lavici v každé třídě, s nikým nemluvíš. Kaja mlčí. Ptal jsem se na tebe. Nikdo o tobě nic neví. Žádné sociální sítě. Žádní kamarádi z minulé školy. Nic. Rex nakloní hlavu a studuje ji jako hádanku, kterou hodlá vyřešit tím, že ji rozbije. To je divné. Víš, co si myslím? Myslím, že něco skrýváš. Mason se uchechtne. Leo si křupne klouby. Kaja se pomalu sehne, zády pořád ke zdi, a začne sbírat rozházené věci. Její pohyby jsou rozvážné. Nespěchá. Zvedne každý předmět a vrátí ho do batohu. Rex sleduje ten klid s rostoucím podrážděním. Studenti se mají hroutit, omlouvat se, prosit. Tahle tichá efektivita ho uráží víc než otevřená vzdorovitost. Přikrčí se k její úrovni tak blízko, že cítí energetický nápoj v jeho dechu. Když s tebou mluvím, odpovídáš. Když se ptám, reaguješ. Takhle to tady chodí. Kaja zapne batoh, vstane a poprvé se mu podívá do očí. Vrať mi propisku. Ta slova dopadnou jako facka. Ne kvůli hlasitosti. Sotva šeptá, ale naprostá absence strachu má vlastní sílu. Rex zamrká. Podívá se na rozšlapanou propisku pod botou. Pak zpět na její tvář, hledá prasklinu v jejím klidu. Nic. Tvoji propisku. Zasměje se a narovná se. Ty chceš zpátky rozbitou propisku. Ano. Mason vytáhne telefon a začne natáčet. Tohle je zlato. Nová holka si myslí, že může něco požadovat. Rex kopne úlomky propisky k jejím nohám. Tak, spokojená? Kaja je nezvedne. Oči má stále upřené na Rexe. Ne. Jediné slovo zůstane viset ve vzduchu. Rexův úsměv zmizí. Něco se na chodbě změní. Pár studentů poblíž to vycítí a najde si důvod odejít. Máš koule, řekne Rex tišeji. To ti uznám, ale koule tady dlouho nevydrží. Zeptej se kohokoliv. Natáhne ruku k její tváři. Ne, aby udeřil, jen aby se dotkl. Aby si skrze narušení osobního prostoru upevnil nadvládu. Kaje se zvedne ruka. Ne rychle, ne agresivně. Prostě je tam. Dlaní se dotkne jeho zápěstí dřív, než se jeho prsty dostanou k její tváři. Netlačí, nechytá. Jen mu s téměř neznatelným pohybem svede ruku dolů, tak jemně, že to vypadá skoro náhodně. Rex zakolísá o půl kroku vpřed, vyvedený z rovnováhy nečekanou změnou směru. 2 vteřiny se nikdo nepohne. Pak Rex cukne rukou zpět, tvář mu zrudne. Máš štěstí, vyplivne. To bylo štěstí. Kaja si upraví popruh batohu. Vrať mi telefon. Cože? Můj telefon. Vzal jsi ho z batohu, když jsem sbírala věci. Její hlas zůstává klidný, popisný. Přední pravá kapsa bundy. Mason přestane natáčet. Leovi se rozšíří oči. Rexova ruka škubne směrem ke kapse, kterou označila, a pak stuhne. Jak si... Vrať mi ho, prosím. To prosím zní formálně. Povinně. Jako by ho musela vyslovit, než přijde to další. Rex vytáhne telefon z kapsy. Mohl by ho rozbít. Upustit. Hodit ho chodbou pryč. Ty možnosti se mu míhají hlavou. Místo toho ho natáhne k ní. Kaja si ho vezme. Jejich prsty se nedotknou. Po škole. Oznámí Rex dost hlasitě, aby to slyšeli všichni zbývající svědci. Zadní trakt.
3.15. Ty a já si pořádně promluvíme o respektu. Dobře. Žádný odpor. Žádné vyjednávání. Žádný strach. Jen přijetí. Rex na ní dlouze hledí, snaží se pochopit, na co se vlastně dívá. Pak se otočí a odejde. Luskne prsty, aby Mason a Leo šli za ním. Kaja je sleduje, dokud nezmizí za rohem. Pak se podívá na úlomky propisky u svých nohou. Nezvedne je. Pokud vás zajímá, kam to směřuje, klikněte na odběr už teď. Věřte mi. Nechcete propásnout, co se stane dál. 2. Americké dějiny pan Delgado monotónně vykládá o občanské válce, zatímco studenti předstírají, že si dělají poznámky. Kaja sedí v zadním rohu. Lavici má postavenou tak, aby viděla na dveře i okna. Sešit má otevřený, ale o Gettysburgu nepíše nic. Rex Turner sedí o 3 řady před ní. Každých pár minut se otočí, naváže oční kontakt a usměje se úsměvem někoho, kdo je přesvědčený, že už vyhrál. V polovině hodiny položí pan Delgado otázku o vojenské strategii. Než kdokoliv stihne odpovědět, Rex zvedne ruku. Myslím, že by měla odpovědět naše nová studentka. Otočí se v lavici a s přehnanou zdvořilostí gestem ukáže na Kaju. Vypadá, že ví všechno. Sedí tam vzadu a soudí nás. Příliš dobrá na to, aby s někým mluvila. Třídou se rozlehne smích. Delgado se zamračí. To stačí, Rexe. Jen říkám, rozhodí Rex nevinně rukama. Je tu týden a chová se, jako by byla lepší než my ostatní. Ani se na lidi nepodívá, když na ní mluví. Asi si myslí, že jsme všichni pod ní. Další smích. Studenti se otočí a zírají na Kaju. Tam mu pohled oplatí. Bez cuknutí. Bez výrazu. Bez čehokoliv, čeho by se mohl chytit. Ticho se protahuje, dokud si Delgado neodkašle a nepokračuje ve výkladu. Rex se usměje. První kolo pro něj. Když zazvoní, Rex se zvedne a místo ke dveřím zamíří k její lavici. Nakloní se k ní, dlaně položené na jejím sešitě, tvář jen pár centimetrů od její. Víš, jaký je tvůj problém? Jeho hlas je tichý, určený jen jí. Myslíš si, že ticho z tebe dělá silnou, ale ticho jen znamená, že nikdo neslyší, jak křičíš. Narovná se, pořád se usmívá. 3.15. Nechoď pozdě. Odejde. Kaja se podívá dolů na svůj sešit. Na stránce, kde se Rex opíral, zůstaly 2 zaprášené otisky dlaní. Vytrhne ji, zmačká a cestou na 3. hodinu ji hodí do koše. Jídelna burácí poledním chaosem. Táci řinčí. Rozhovory se překrývají. Zápach rozvařených těstovin se mísí s průmyslovým dezinfekčním prostředkem. Kaja sedí sama u rohového stolu a jí sendvič, který si přinesla z domova. Stoly kolem ní zůstávají prázdné. Ne náhodou. Na Jefferson High se zprávy šíří rychle. Nová holka, která si dovolila odmlouvat Rexi Turnerovi. Nová holka se sebevražedným přáním, všímá si pohledů, šepotu. Toho, jak studenti ukazují, když si myslí, že je nevidí. Skupinka dívek u vedlejšího stolu po ní neustále pokukuje. Jedna se začne zvedat, možná aby za ní přišla, možná aby nabídla podporu. Kamarádka ji však rychle stáhne zpátky dolů a naléhavě zavrtí hlavou. Zaplést se znamená stát se terčem. Kaja si všechno zaznamenává. 4 východy, 2 hlavní dveře, 1 služební vchod, 1 požární dveře. Bezpečnostní kamery pokrývají střed, ale v rozích zůstávají slepá místa. 1 učitelka dohlíží na 300 studentů a přitom sjíždí telefon. Přichází Mason, nesedne si. Jen se zastaví u jejího stolu, zvedne telefon a cvakne fotku dřív, než stihne zareagovat. Usměj se, nová holko, budeš slavná. Odejde. Palce už mu běží po displeji. Během pár minut Kajin telefon zavibruje. Skupinový chat, do kterého se nikdy nepřidala, její fotky kolují z popisky od sprostých pokruté. Pozor, osamělý loser, chodící mrtvola. Rex jí rozdrtí lol. Kaja si přečte každou zprávu, pak telefon uklidí a pokračuje v jídle. Za zády se ozvou kroky. Objeví se Leo s plným tácem. Projde kolem jejího stolu, pak se zastaví, otočí se a s teatrálním odporem se zadívá na její oběd. Přinesla jsi vlastní jídlo? Cože? Naše jídelna ti není dost dobrá. Kaja neodpoví a dál jí. Ptal jsem se tě. Ukousne si další sousto. Leovi zrudne obličej. Rozhlédne se, ověří si, že má publikum a pak nakloní tác. Špagety s omáčkou se sesypou na Kajin stůl.
Červené cákance zasáhnou její sešit. Nudle se rozprostřou po sendviči. Tác zaduní o desku stolu. Jídelna stichne. Stovky očí se obrátí k rohu místnosti. Kaja se podívá na spoušť pokrývající její oběd, poznámky i ruce. Pomalu vstane, vezme ubrousek a s přesnou metodickou pečlivostí si setře omáčku z prstů. Neřekne nic. Ticho se protahuje. Studenti čekají na zhroucení. Slzy. Křik. Reakci, která bude živit drby celé týdny. Kaja se sbírá zničené věci, hodí je do koše a zamíří k východu, aniž by se ohlédla. Dav se před ní rozestoupí. Leo zůstane stát jako přimrazený, nejistý, proč to vítězství působí tak prázdně. Publikum dostal. Smích, telefony, obsah pro skupinové chaty, ale samotná dívka mu nedala nic. Někdo zašeptá dost nahlas, aby to bylo slyšet. Co je s ní špatně? Leo nemá odpověď. O 20 minut později sedí Kaja v záchodové kabince a mokrými papírovými utěrkami čistí omáčku z batohu. Ruce se jí pohybují efektivně, bez zbytečných pohybů. Nepláče. Analyzuje. Leo, snadno vyprovokovatelný, potřebuje uznání, bude eskalovat, pokud ho bude ignorovat. Přidá si to do mentálního spisu a vrací se do třídy. Chodba spojující přírodovědný trakt s tělocvičnou je ve 14:45 prázdná. Výuka probíhá. Učitelé jsou zaneprázdnění. Ostraha se soustředí na hlavní budovu. Kaja kráčí touto chodbou, když jí zezadu někdo sevře rameno. Otočí se. Stojí tam Rex. Tentokrát sám. Žádný Mason. Žádný Leo. Stisk na jejím rameni zesílí. Říkal jsem si, že ti dám ochutnávku. Jeho úsměv má teď ostřejší hranu. Méně představení. Víc hrozby. Aby ses připravila na to, co přijde. Kaja se nesnaží vytrhnout. Nohy se jí lehce pohnou. Váha se přerozdělí bez viditelného pohybu. Chytil si mě. Jo, chytil. Rex stiskne ještě víc. A nikdo tu není, aby to viděl. Žádné kamery v téhle chodbě, žádní svědci. Jen ty a já. Měl bys mě pustit. Nebo co? Kay se pomalu zvedne ruka. Položí ji na jeho zápěstí. Nechytá ho, jen tam spočine. Nebo toho budeš litovat. Rex se zasměje. Drsná slova od někoho, kdo má poloviční velikost. Ale jeho pohled sklouzne k její ruce na jeho zápěstí. Něco na jejím klidu ho zneklidňuje víc, než si chce připustit. Pustí její rameno. Ustoupí. 3:15. Zopakuje. Nenuť mě, abych si tě šel hledat. Odejde. Kaja zůstane v prázdné chodbě ještě chvíli. Ruka se jí lehce třese. Ne strachem. Zdrženlivostí. 3krát se zhluboka nadechne. Třes se zastaví. Pak pokračuje do třídy. 6. anglická literatura. Paní Pattersonová rozebírá povídku od Hemingwaye. Něco o důstojnosti pod tlakem. Kaja hledí z okna. Je odtud vidět zadní trakt školy. Prázdný beton. Zrezivělý basketbalový koš. Pletivový plot ze 3 stran. Žádné kamery. Žádný dohled. Místo, kde Rex vyřizuje své záležitosti. Za 45 minut tam bude stát. Sama. Proti 3. Šance nejsou na její straně. Ví to. Přesto souhlasila. Paní Pattersonová jí vyvolá. Otázka na motivaci hlavního hrdiny. Kaja odpoví správně, aniž by odvrátila pohled od okna. V 14:50 na chodbě zastaví paní Harperová. Výchovná poradkyně stojí před dveřmi učebny 214. Paže skřížené. Výraz nečitelný. Když vstoupí Kaje do cesty, její visačka se lehce zhoupne. Musíme si promluvit. Někam musím jít. Na zadní trakt. Vím. Paní Harperová se nepohne. Jsem tady poradkyní už 11 let. Vím, co se tam děje. Vím, kdo tomu místu vládne. A vím, že jdeš vstříc něčemu, z čeho se možná nevrátíš. Kaja se jí podívá do očí. Tak pak víte, že nemám na výběr. Vždycky je na výběr. Ne takový, jaký si myslíte. Kaja se podívá na hodiny na zdi. 12 minut do 3:15. Když uteču, půjde za mnou. Když se schovám, najde mě. Když to nahlásím, všechno popře a já se stanu terčem navždy. Jediná cesta je skrz. Paní Harperová si ji dlouze prohlíží. Nejsi typická studentka. Ne. Dnes jsem si zjišťovala informace. Volala jsem na tvou předchozí školu. Do záznamů. Hlas poradkyně změkne. Vím o tom programu. Vím, na co tě cvičili.
Výraz Kaye se nezmění, ale v jejich očích se cosi pohne. Pak víte, že se o sebe dokážu postarat. Vím, že bys mohla někomu hodně ublížit, kdybys ztratila kontrolu. Paní Harperová udělá krok blíž a stiší hlas. A to mě děsí. Hodiny tikají. 10 minut. Kontrolu nestratím. Jak si tím můžeš být jistá? Kaja chvíli neodpovídá. Ruka jí mimoděk sjede k obvazu na zápěstí. Protože minule jsem jí ztratila a pořád za to platím. Projede kolem paní Harperové dřív, než stačí cokoliv říct. V 3:05 zazvoní poslední zvonek. Studenti zaplaví chodby a ženou se ke svobodě. Kaja jde proti proudu. Zatímco ostatní míří dopředu, ona se vydává k zadní části budovy. Rex jí zastihne u vstupu do tělocvičny. Vynoří se z boční chodby a postaví se jí přímo do cesty. Žádný Mason, žádný Leo, jen on. Ramena pevně, čelist sevřená. Chtěl jsem se ujistit, že ses nestratila. Kaja se zastaví, čeká. Víš, nad čím jsem přemýšlel? Rex přistoupí blíž a naruší jí osobní prostor. Proč jsi tak klidná? Nikdo není takhle klidný, ne když ví, co přijde. Možná vím něco, co ty ne. Rex se krátce, ostře zasměje. Jo? A co jako? Strčí do jejího ramene. Rychle, s úmyslem jí vyvést z rovnováhy, poslat jí na zeď. Tělesná tečka za výhruškami. Kaja nezakolísá. V okamžiku kontaktu její noha sklouzne dozadu. Váha se plynule přenese, síla se pohltí a odvede do prázdna. Zůstane stát přesně tam, kde byla. Vyrovnaná, soustředěná, nehnutá. Rex zamrká. Strčil do ní. Cítil, jak se jeho dlaň dotkla jejího ramene. Měla být u zdi. Nebo na zemi. Nebo alespoň mimo rovnováhu. Místo toho stojí, jako by se nic nestalo. Štěstí, zamumlá, ale jeho hlas už nemá takovou jistotu. To bylo štěstí. Kaja si upraví popruh batohu. Uvidíme se v 3:15. Obejde ho a pokračuje k zadnímu východu. Rex jí sleduje. Ruka ho brní v místě, kde se dotkla jejího ramene. Něco na tom okamžiku bylo špatně. Naučené. Jakoby přesně věděla, co udělá ještě než to udělal. Setře se ten pocit. Je to jen jedna holka. On má 2 kluky, co čekají. Počet vždycky vyhrává. Vždycky. Co bys udělal ty, kdyby ti nikdo nepřišel pomoct? Napiš odpověď do komentářů. A zůstaň se mnou, protože to, co přijde dál, změní úplně všechno. 3:12. Kaja vyjde požárními dveřmi za tělocvičnou. Alarm by se měl spustit, ale někdo ho před lety vyřadil. Pravděpodobně Rex. Zadní dvůr se před ní otevře. Popraskaný beton se táhne na všechny strany. Plevel prorůstá spárami, o které se údržba už dávno nestará. Vybledlé basketbalové čáry značí hřiště, které už nikdo nepoužívá ke sportu. Na vzdáleném konci stojí jediný zrezivělý koš, nakloněný v úhlu, který znemožňuje dát koš. Pletivový plot ze 3 stran. Ze 4. stěna tělocvičny. Žádná okna do tohoto prostoru nehledí. Žádné kamery nezaznamenávají, co se tu děje. 3:14. Rex čeká uprostřed. Mason stojí po jeho levici. Telefon už natáčí, červené světélko bliká jako varování. Leo hlídá požární dveře. Paže skřížené, blokuje jediný východ. Jeho mohutná postava zaplňuje dveře úplně. Ty jsi fakt přišla. Rex zní upřímně překvapeně. Většina lidí uteče. Většina lidí prosí rodiče, aby je přeložili ještě než se mi musí postavit. Já nejsem většina lidí. Kaja vykročí vpřed a zastaví se 10 stop od Rexe. Batoh si nesundá. Ruce má viditelně podél těla. Nohy postaví na šířku ramen, váha rovnoměrně rozložená. Odpolední slunce visí nízko a vrhá dlouhé stíny po betonu. Studený vánek projede dvorem a přinese vzdálený zvuk autobusů odjíždějících od hlavního vchodu školy. Normální život tam venku pokračuje. Studenti míří domů. Rodiče čekají v řadách na vyzvednutí. Nikdo z nich neví, co se děje v tomhle zapomenutém koutě areálu. Takhle to bude, oznámí Rex a pomalu ji obchází. Jeho kroky duní o beton. Omluvíš se, veřejně, nahlas. A pak zaplatíš daň pro nováčky, $20 týdně, za ochranu. Ochranu před kým? Rexův úsměv se rozšíří. Přede mnou. Dokončí kruh a vrátí se na původní místo. Mason upraví úhel kamery. Leo netrpělivě přesune váhu. Protinabídka, řekne Kaja.
Rex se zarazí uprostřed myšlenky. Prosím? Odejděte. Hned teď. Předstírejte, že se to nikdy nestalo. Nechte mě na pokoji. Ticho. Pak smích. Všichni tři. Zvuk se odráží od betonových stěn. Ty jo, sýpne Mason. Ona si myslí, že je ve filmu. Jsme tři, přidá se Leo. Vidíš tu někoho, kdo by tě přišel zachránit? Rex zvedne ruku a umlčí je. Jeho výraz se změní z pobaveného v něco ostřejšího. Máš odvahu, ale odvaha nevyhrává bitky, křupne Klouby. Vyhrávají počty a síla. A ty nemáš ani jedno. Kaja naposledy přejede dvůr pohledem. Vzdálenosti, postavení, beton pod nohama, plot za zády, Mason nalevo. Ne bojovník. Leo u dveří, velký, ale pomalý. Rex před ní, sebejistý, netrénovaný. Poslední šance? Řekne tiše. Rex udělá krok blíž. Nikdo ti nepřijde pomoct. Žádní učitelé. Žádná ochranka. Žádný hrdina na poslední chvíli. Roztáhne ruce. Tohle je můj dvůr. Moje pravidla. Varoval jsem tě. Přerušení ho zaskočí. Cože? Kain hlas klesne. Klidný, odměřený, téměř jemný. Varovala jsem tě. Jsem mistr bojových umění. 2 vteřiny ticha. Pak Rex vybuchne smíchem, nejsilnějším, jaký ze sebe celý den dostal. Mason málem upustí telefon. Leo se popadá za břicho. Mistr bojových umění? Rex si utírá oči. Tyjo, to je dobrý. Cvičila jsi to před zrcadlem? Mason přiblíží záběr na její tvář. Tohle půjde virálně. Smutná přestupová holka si myslí, že umí karate. Umíš i ty zvuky? Leo napodobuje přehnané bojové pózy. Jako váh! Obcházejí ji, pořád se smějí. Predátoři, kteří sami sebe přesvědčili, že jejich kořist je neškodná. Rex se postaví přímo před ní. Mason se posune doleva. Leo přistoupí blíž od dveří. Kaja se nesměje. Nemluví. Nehýbe se. Čeká. Rexovi zmizí úsměv jako prvnímu. Její reakce, nebo spíš její absence, ho znervózňuje. Takhle to ve scénáři není. Lidé prosí. Lidé brečí. Lidé se snaží utéct. Nestojí dokonale klidně, s vyváženou váhou a klidným dechem. Dobře! Jeho hlas stvrdne. Sranda skončila. Natáhne se k ní, prsty míří k límci. Vzdálenost se zmenšuje, jeho ruka se natahuje. Kontakt. A všechno se změní. 2 vteřiny. Rexovi prsty se zavřou kolem látky Kaina límce. Stisk zesílí. Ruka se stáhne dozadu, připravená jí trhnout vpřed do ponížení, které má naplánované. Ten pohyb se nikdy nedokončí. Kaja se pohne. Její levá dlaň se zvedne k jeho zápěstí. Neplácne, nechytí, navede. Prsty se s přesností, která přichází z let opakování, obtočí kolem kloubu. Rotace tak nepatrná, že působí skoro náhodně. Rexův loket se ohne směrem, kterým se lokty ohýbat nemají. Ne dost, aby se zlomil. Jen natolik, aby přehlušil všechny ostatní signály v jeho nervové soustavě. Kolena se mu podlomí. Tělo následuje cestu nejmenšího odporu, přímo dolů. Záda narazí na beton. Náraz. Vzduch mu vyrazí z plic ostré zachroptění. Oči zírají do šedé oblohy, snaží se pochopit, co se právě stalo. 1 vteřina. Mason reaguje instinktivně. Telefon zůstává v levé ruce, pořád natáčí, zatímco pravou sahá po Kaje ze zadu. Ta už se otáčí. Jeho zápěstí se setká s jejím stiskem. Stejná rotace. Stejný kontrolovaný tlak na stejný zranitelný kloub. Loket se mu narovná, lehce přepnutý. Právě tolik, aby byl pohyb bez bolesti nemožný. Telefon mu vypadne z druhé ruky. Dopadne na beton displejem dolů. Prasknutí se rozlehne prázdným dvorem. Mason klesne na kolena. Ne proto, že by ho k tomu donutila, ale proto, že klečet bolí méně než stát. 2. vteřina končí. Leo sleduje, jak se všechno odehrává. Mozek posílá signály nohám. Jdi dopředu. Pomoz kamarádům. Udělej něco. Jeho nohy si vytvořily vlastní názor. Udělá 1 krok ke Kaje. Zastaví se. Jejich pohledy se setkají přes celý dvůr. Cokoliv v jejich očích uvidí, změní jeho rozhodnutí úplně. Ustoupí. 1 krok, 2. 3. Záda narazí do pletivového plotu. Kov zarachotí. Zvuk jako rozptýlený potlesk. Na zadní dvůr padne ticho. Ne obyčejné ticho. Tohle ticho má váhu. Texturu. Tlačí na ušní bubínky a nutí tlukot srdce znít jako bubny.
Rex leží na zádech, hrudník se mu prudce zvedá. Technika, kterou Kaja použila, nespůsobila skutečné zranění. Dýchá těžce, protože strach má fyzickou cenu a jeho tělo ji platí v plné výši. Mason klečí nehybně, svírá zápěstí a bojí se pohnout, protože by se bolest vrátila. Leo se přitiskne k plotu, jako by se snažil projít skrz kov. A Kaja stojí uprostřed toho všeho. Pustí Masonovo zápěstí, ustoupí, vytvoří si odstup. Ruce se jí vrátí k bokům, otevřené a viditelné. Varovala jsem vás, řekne tiše. Řekla jsem vám přesně, kdo jsem. Nikdo neodpoví. Rex se zvedne na lokty. Z tohoto úhlu vypadá Kaja jinak. Vyšší, pevnější. Jakoby tichá přestupová studentka byla jen kostým a tahle osoba ho měla na sobě celou dobu. Co? Hlas se mu zlomí. Polkne a zkusí to znovu. Co to bylo? Kaja neodpoví. Dojde k místu, kde na betonu leží prasklý Masonův telefon a zvedne ho. Displej je rozbitý, ale nahrávací aplikace pořád běží. Červená tečka bliká, zastaví nahrávání. Natočil si všechno, konstatuje. Včetně toho, jak mě chytil jako první. Včetně toho, jak jsem vám řekla, abyste odešli. Masonova tvář zbledne. Důsledky mu dojdou dřív než Rexovi. Důkaz. Dokumentace. Video, které přesně ukazuje, kdo zahájil fyzický kontakt. My jsme jen... Chtěli jste to dát na internet. Udělat ze mě slavnou. Ukázat všem tu smutnou přestupovou holku, co si myslí, že umí bojová umění. Kaja otočí telefon v ruce a zkoumá poškození. To jsi říkal. Vrátí se k Masonovi a natáhne k němu telefon. Vezmi si ho. Zírá na něj, jako by mu nabízela odjištěný granát. Vezmi si ho, zopakuje. Nech si to video, vyhrkne. Ukaž ho, komu chceš. Masonovi se při přebírání telefonu třese ruka. Proč mi to necháváš? Protože jsem neudělala nic špatně. Chytil mě jako první. Bránila jsem se. Video to přesně ukazuje. Pokud jste někdy viděli šikanátora pochopit, že si vybral špatný cíl, znáte ten uspokojivý pocit. Dejte like, jestli jste to čekali. A zůstaňte až do konce. Protože ta skutečně uspokojivá část teprve přijde. Rex se zvedne na nohy. Pomalu. Drží si co největší odstup od Kaji. Myslíš, že je tohle konec? Výhrůžka v jeho hlase zní teď prázdně. Předstíraně. Myslíš, že mě můžeš ponížit a jen tak odejít? Kaja se k němu otočí čelem. Já jsem tě neponížila, Rexe. Ponížil ses sám. V jejím hlase není hněv ani vítězství. Jen únava. Přivedl si sem kamarády, aby zastrašili jednu holku. Natáčel si to, aby se mohl dívat celý svět. Veřejně si to oznámil, aby celá škola znala čas a místo. Odmlčí se. Všechno, co se tady stalo, ty si to zorganizoval. Propagoval si to. Prodal si vstupenky na vlastní porážku. Pravda dopadne tvrději než jakákoliv rána. Rex otevře pusu, zavře ji, znovu otevře. Nevyjde z něj nic. Požární dveře zaskřípou a otevřou se. Všichni 4 se otočí za zvukem. Vstoupí paní Harprová. Výraz nečitelný. Oči s profesionální přesností mapují scénu. Rex funící, Mason svírající prasklý telefon, Leo přitisknutý k plotu, Kaja stojící klidně uprostřed. Zajímavé setkání, pronese poradkyně a její hlas se nese po betonu. Nechcete mi vysvětlit, proč 3 studenti vypadají, že právě prodělávají panický záchvat, zatímco 4. působí, jako by právě dokončila lekci jógy. Rex se vzpamatuje první. Napadla nás. Ta nová holka. Začala nás mlátit úplně bez důvodu. Je blázen. Obočí paní Harprové se lehce zvedne. Je to vaše oficiální verze? Máme důkaz. Rex hystericky ukáže na Masona. Ukažte jí to video. Ukažte jí, co ta psychopatka udělala. Mason zaváhá. Palec se vznáší nad displejem. Video, které mělo zaznamenat Kajino ponížení, teď dokumentuje něco úplně jiného. Jen do toho, řekne Kaja. Pusťte to od začátku. Video se spustí. Paní Harprová sleduje bez výrazu. Zvuk zachycuje všechno. Rexovy požadavky. Smích po Kajině varování. Okamžik, kdy ji Rex chytí za límec. 2 vteřiny poté. Když video skončí, vrátí se ticho. Zajímavé, řekne paní Harprová znovu a otočí se k Rexovi.
Na tom videu vidím studenta, který agresivně chytí jiného studenta za límec. Vidím, že se ten druhý student brání s použitím minimální nutné síly. Nevidím žádné údery, žádné kopy, žádná zranění kromě uražené pýchy. Udělá krok blíž k Rexovi. Co nevidím, je nevyprovokovaný útok, vidím sebeobranu. Rex se zakucká. To není. Ona nemůže jen tak. Můj otec zná lidi ve školní radě. Do rána bude vyloučená. Váš otec skutečně zná lidi, přikývne paní Harperová. Zajímalo by mě, jak se těm lidem bude líbit tohle video. Členové školní rady sledující syna významného sponzora, jak fyzicky napadá přestupovou studentku. Video, které existuje jen proto, že se váš kamarád rozhodl celé setkání zdokumentovat. Rexovi vyprchá barva z obličeje. Teď se stane toto, pokračuje paní Harperová. Vy 3 se vrátíte do budovy, půjdete domů. Zítra budete předstírat, že se dnešní odpoledne nikdy nestalo. Protože pokud se tohle video objeví kdekoliv, pokud se jakákoliv verze dnešních událostí dostane k vedení neoficiální cestou, zajistím, aby viděli kompletní neupravený záznam. Každou vteřinu. Leo už míří ke dveřím. Mason jde za ním a strčí rozbitý telefon do kapsy, jako by ho pálil. Rex zůstane stát. Pýcha a pud sebezáchovy spolu na jeho tváři viditelně bojují. Vyhraje přežití, projede kolem Kai, aniž by se jí podíval do očí. U dveří se zastaví. Tohle ještě neskončilo. Ano, řekne paní Harperová pevně. Skončilo. Dveře se za nimi zavřou. Zvuk se rozlehne prázdným dvorem. Zůstanou tam jen Kaja a paní Harperová. Slunce kleslo níž a kreslí dlouhé stíny na popraskaný beton. Někde za plotem nastartuje auto. Normální život pokračuje. Jak jste věděla, že mám přijít sem? Jsem poradkyně na téhle škole už 11 let. Paní Harperová se přiblíží. Vím, kde Rex Turner provozuje své obchody. A taky vím, že většina studentů, kteří se mu postaví sami, skončí týdny v mé kanceláři v slzách. Zastaví se pár kroků od Kai. Ty ale nevypadáš traumatizovaná. Nejsem. Ne, to nejsi. Poradkyně si ji pozorně prohlíží. Dnes jsem si telefonovala. Po našem rozhovoru jsem mluvila s tvou předchozí školou. Vedení bylo překvapivě zdrženlivé, pokud šlo o důvody tvého přestupu. Kain výraz zůstává neutrální, ale v očích se něco pohne. Nakonec jsem se spojila s tvou bývalou poradkyní, doktorkou Petersonovou. Řekla mi o tobě pár zajímavých věcí, Keio Morrow. To jméno teď zní jinak. Těžší. Co vám řekla? Že jsi strávila 3 roky ve specializovaném programu, než se vrátila do běžné školy. Programu pro děti, které zažily těžké domácí trauma, zjemní paní Harperová hlas. Programu, který učí dovednosti přežití, které většina lidí nikdy nepotřebuje. Kaja mlčí. Také mi řekla o tom incidentu, o důvodu tvého přestupu. Paní Harperová se odmlčí. Chlapec, který nepřijal odmítnutí, bránila ses. Účinně, až příliš účinně. Slova Kay uniknou dřív, než je stihne zadržet. Zlomila jsem mu ruku. Na 2 místech. Potřeboval operaci a 6 měsíců rehabilitace. Zahnal tě do prázdné učebny a pokusil se tě donutit. To ale nemění to, co jsem udělala. Kain klid se lehce rozpadne. 3 roky mě učili sebekontrole. Kdy jednat a kdy čekat. Učili mě, že dovednost bez disciplíny neznamená nic. Ruka jí mimoděk sjede k obvazu na zápěstí. Celý život jsem se učila, kdy přestat. A když na tom skutečně záleželo, nedokázala jsem to. Paní Harperová to vstřebává v tichu. Přestoupila jsi, protože se zbránila sexuálnímu napadení? Jeho rodina měla právníky. Jeho otec hrával golf se superintendentem. Škola měla obavy z odpovědnosti. Kain smích je bez humoru. Pro všechny bylo jednodušší, když jsem prostě zmizela. Program mi našel nové umístění. Řekli mi, ať držím hlavu dole. Vyhýbám se konfliktům. Buď normální. Jak ti to jde? Viděla jste to video? Paní Harperová pomalu přikývne. Viděla jsem mladou ženu, která projevila mimořádnou sebekontrolu. 3 útočníci, 2 vteřiny. A každý z nich odešel po svých. Kaja prudce zvedne pohled. Myslíte si, že nepoznám sebekontrolu, když ji vidím? Pokračuje poradkyně. Rex Turner terorizoval tuhle školu 2 roky.
Nikdy se nesetkal s někým, kdo by měl skutečný výcvik. Kdybys mu chtěla ublížit, skutečně ublížit všem třem. Dokázala bys to. To, že teď jdou domů místo toho, aby jeli sanitkou, mi říká přesně, kdo jsi. Jsem zbraň, zašeptá Kaja sotva slyšitelně. To ze mě udělali, to budu vždycky. To je to, k čemu tě vycvičili, řekne paní Harperová a položí jí ruku na rameno. Ale kým se rozhodneš být, to je něco úplně jiného. Kaja zavrtí hlavou. Ostatní studenti řeší známky, kamarády, přihlášky na vysokou. Já se bojím, že omylem zničím někoho, kdo do mě na chodbě strčí. Není to stejné. Ne, není, přitaká poradkyně a jemně jí stiskne rameno. Ale jiné neznamená rozbité. A nést zátěž neznamená nést jí sama. Cítili jste se někdy, jako byste nesli něco, čemu nikdo jiný nerozumí? Podělte se o svůj příběh v komentářích. Někdy stačí vědět, že v tom nejste sami. Další ráno přijde šedé a chladné. Kaja projde hlavním vchodem Jefferson High v 7:45. Batoh má přehozený přes jedno rameno. Obvaz na zápěstí vykukuje spod rukávu. Chodba vypadá jako každé jiné ráno. Skříňky třískají. Rozhovory se překrývají. Studenti spěchají na 1. hodinu. Ale něco se změnilo. Cítí to v pohledech lidí. Ne nepřátelské zírání ze včerejška, ne lítostné pohledy na chodící mrtvolu, něco jiného. Zvědavost smíšená s respektem, možná i s nadějí. U své skřínky zadá kombinaci. Číselník cvakne. Dvířka se otevřou. Uvnitř čeká složený lístek. Bez jména, bez podpisu. 6 slov pečlivým rukopisem. Děkuju, že ses postavila. Kaja si ho přečte 2krát, opatrně složí a strčí do kapsy. Prvního si všimne Masona u pítka. Jejich pohledy se setkají na půl vteřiny, než se otočí a rychle odejde opačným směrem. Telefon zůstane v kapse. Žádné natáčení. Žádné poznámky. Jen ústup. Leo se objeví mezi 2. a 3. hodinou. Stuhne, když ji uvidí přicházet a přitiskne se ke skříňkám, aby jí nechal co nejvíc místa. Kaja ho ignoruje. Rex se hledá hůř. Nehlídkuje na svých obvyklých místech. Ne v hlavní chodbě, kde vybíral daně. Ne v jídelně, kde vládl. Ne v prostorech mezi hodinami, kde předváděl svou nadvládu. Důvod zjistí u oběda. Jídelna hučí obvyklým chaosem, ale pod hlukem proudí šeptaná konverzace. Zprávy se šíří rychle. Dopoledne všichni vědí, že se něco stalo. Detaily se divoce liší. Rex se zmlátil gang. Rex se zatkli. Rex přes noc přestoupil na vojenskou školu. Pravda je jednodušší. Rex Turner sedí sám u rohového stolu. Úplně v rohu. U stolu, který nikdo nechce. Příliš blízko košům a příliš daleko od všeho ostatního. Jeho obvyklí přisluhovači zmizeli. Mason sedí s dramatickým kroužkem a tváří se, že Rexe nikdy neznal. Leo sedí s fotbalisty a směje se příliš hlasitě vtipům, které nejsou vtipné. Prvňáci, kteří mu dřív odevzdávali peníze na oběd, projdou kolem jeho stolu bez jediného pohledu. 1 konfrontace. 2 vteřiny. A celá sociální hierarchie se zhroutí. Kaja si sedne na své obvyklé místo v rohu. Vybalí oběd. Začne jíst. Na stůl naproti ní přistane tác. Zvedne hlavu. Sedne si k ní dívka, kterou matně poznává. Hnědé vlasy. Nervózní ruce si pohrávají s krabičkou džusu. Jmenuju se Emily. Seděla jsem za tebou v angličtině. Asi si mě nepamatuješ. Pamatuju, odpoví Kaja. Emily překvapeně mrkne. Aha, no, chtěla jsem ti něco říct. Nakloní se blíž a stiší hlas. Rex mi 2 roky ničil život. Od té doby, co jsem ho v prváku nahlásila za krádež. Nikdy mi neodpustil, že jsem promluvila. Kaja poslouchá bez přerušení. Po včerejšku, po tom, co se stalo, Emily se rozhlédne, jestli nikdo neposlouchá. 3 další studenti dnes ráno šli za paní Harperovou. 3 lidi, kterým Rex vyhrožoval nebo jim ublížil. Konečně se cítili dost bezpečně, aby promluvili. Já jsem nic nenahlásila. Nemusela jsi, usměje se Emily tiše, ale upřímně. Ukázala jsi všem, že se dá zastavit. Že není nedotknutelný. Že je možné se mu postavit. Kaja o tom přemýšlí. Neudělala jsem to kvůli ostatním. Chtěla jsem mít jen klid. Možná proto to mělo takovou sílu, pokrčí Emily rameny. Nechtěla ses stát hrdinkou. Byla jsi prostě sama sebou.
A to se ukázalo jako dost. Na druhé straně jídelny Rex zírá na nedotčené jídlo. Král bez poddaných, týran bez krytí. Kaja dojí oběd. Poprvé od přestupu nejí sama. Poslední zvonek zazvoní v 15:15. Paní Harperová ji zastaví u hlavních dveří. Jaký byl den? Klidný. Slyšela jsem, že Rex Turner byl předán disciplinární komisi. Výraz poradkyně nic neprozrazuje. Zřejmě se několik studentů cítilo dost bezpečně, aby podali oficiální stížnosti na jeho minulá chování. Krádeže, zastrašování, obtěžování. S tím nemám nic společného. Já vím. Paní Harperová jí podá malou kartičku. A právě proto to má smysl. Moje přímé číslo. Pro kdykoliv ho budeš potřebovat. Kaja kartičku vezme. Prohlédne si ji. Strčí ji do kapsy. Vedle anonymního lístku. Paní Harperová? Co když se vrátí? Rex nebude mlčet navždy. Pak to budeme řešit spolu. Poradkyně se jí podívá přímo do očí. Už tu nejsi sama, Kajo. Ať už si chtěla spojence, nebo ne. Máš je. Kaja zpracovává ten cizí pojem. Podpora. Komunita. Lidé, kteří vědí, kým je a přesto stojí vedle ní. Uvidíme se příští týden. Učebna 214. Budu tam. Kaja projde hlavními dveřmi do šedého odpoledne. Parkoviště se kolem ní vyprazdňuje. Autobusy odjíždějí. Auta mizí v ulici. Vydá se po chodníku, směrem domů, směrem k úkolům, večeři, spánku a dalšímu zítřejšímu dni. Obyčejný život, normální rutina. Pak ho uvidí. Rex Turner sedí na lavičce na okraji areálu školy. Na místě, kde čekají studenti, jejichž odvoz má zpoždění. Je schrbený, lokty opřené o kolena, dívá se do země. Sám. Když se Kaja přiblíží, zvedne hlavu. Nevstane. Neuteče. Nehraje si na siláka. Nevyhrožuje. Nepředvádí se. Nehodlám se omlouvat. Kaja se zastaví. Ani jsem to po tobě nechtěla. Ale už tě nebudu obtěžovat, vrátí pohled k zemi. Ani nikoho jiného. Táta je dost naštvaný kvůli disciplinárnímu řízení. Ukázalo se, že jeho kamarádi ze školní rady nestojí o to být spojováni s někým jako já. Špatné pro image. Následky. Jo, Rex se hořce zasměje. Ukázalo se, že jsou skutečné. Kaja by mohla odejít. Měla by odejít. Každý instinkt vypěstovaný léty výcviku jí říká, aby se stáhla, minimalizovala kontakt, snížila vystavení hrozbě, místo toho si sedne na opačný konec lavičky. Rex se na ní podívá s opravdovým zmatením. Proč? Protože nejsi jediný, kdo udělal chyby. Kaja se dívá před sebe na prázdnou ulici. Jednou jsem někomu ublížila. Hodně, protože jsem ztratila kontrolu. Protože jsem zapomněla, že síla znamená vědět, kdy ji nepoužít. To je důvod tvého přestupu? Mimo jiné. Sedí v tichu. Dva studenti se složitou minulostí sdílející lavičku v šedém odpoledni. Co teď uděláš? Zeptá se Rex nakonec. Když všichni vědí, kým jsi, když už si nemůžeš nic nalhávat. Kaja o otázce přemýšlí. O té samé, kterou si klade už celé měsíce. Zjistíš, kým se chceš stát místo toho. Vstane a odejde, aniž by se ohlédla. Rex zůstane sedět a sleduje, jak mizí po chodníku. Kaja zahne za roh a zastaví se. Před ní leží zadní dvůr školy, viditelný mezerou mezi budovami. Teď prázdný. Tichý. Mohla by se mu vyhnout, jít domů delší cestou. Už se na to místo nikdy nepodívat. Místo toho se k němu vydá. Požární dveře jsou zavřené. Pletivový plot vrhá na zem kosočtvercové stíny. Místo, kde se všechno změnilo, teď působí obyčejně. Za ní se ozvou kroky. Kaja se otočí. Na okraji dvora stojí paní Harperová. Říkala jsem si, že tě tu najdu. Chtěla jsem to místo vidět znovu, bez nich. Poradkyně se přiblíží a zastaví se vedle ní. Pokud se vrátí, řekne tiše. Pokud Rex znovu posílí, pokud se někdo jiný rozhodne tě otestovat, co pak? Kaja se rozhlédne po prázdném prostoru. Pak to zvládnu, ale nebudu to vyhledávat a nestanu se tím, čím mě očekávají. A co od tebe očekávají? Zbraň, hrozbu, někoho, koho se mají bát. Kaja zavrtí hlavou. Celý život jsem tím byla. Přišla jsem sem naučit se být něčím jiným. Čím chceš být? Otázka zůstane viset ve vzduchu.
Normální. Chci jíst oběd, aniž bych si mapovala únikové cesty. Chodit chodbami, aniž bych sledovala hrozby. Najít si kamaráda, aniž bych počítala rizika. Odmlčí se. Chci být člověkem, kterým bych byla, kdyby byly věci jiné. Paní Harperová přikývne. To je dobrý cíl. Je to možné? Nevím. Ale nezjistíš to skrýváním ani bojem. Jen tím, že budeš žít. Kaja to vstřebává. Měla bych jít domů. Ano. Vydá se k požárním dveřím, pak se zastaví. Paní Harperová, děkuju, že jste včera přišla. A že jste mi dnes věřila. To je moje práce. Kaja zmizí v budově. Paní Harperová tam ještě chvíli zůstane. Podívá se na místa, kde se 3 tyrani naučili lekci, na kterou nikdy nezapomenou. 2 vteřiny. Všechno se změnilo. Zítřek přinese nové výzvy, nové zkoušky, nová rozhodnutí. Ale dnes Kaja Morrow našla něco nečekaného. Naději. A někdy to stačí k tomu, aby se dalo začít. Děkujeme za sledování. Pamatujte, šikana není nikdy správná. Pokud uvidíte, že je někdo šikanován, ozvěte se a pomozte mu. Buďte ve škole na každého laskaví. Pokud se vám tento příběh líbil, dejte like a odebírejte. Podělte se o své myšlenky v komentářích níže. Uvidíme se u dalšího videa.